Krásný den, přátelé, pamatujte, dneska naprosto úžasný den, svítí úplně sluníčko, je krásný počasí, jsem naprosto nabit energii, což je naprosto skvělý. A teďko běžím do centra, něco si zařídit a užívat prostě tady to pekelně krásný počasí, že prostě super sluníčko a dokáže nabudit, takže doufám, že i vy na to koukáte a máte dobrou náladu, tak jako já, takže začínáme. Vidíte to sluníčko, to je světlo, to je úplně naprosto peckový, člověka to nabíjí energii. Každopádně Electric Light, no, Orchestra, pokud se nepletu, Mr. Blue Sky, prostě jeden z mých oblíbených songů. A na dnešek se úplně naprosto hodí. A celkově celý Guardians of the Galaxy 2 soundtrack je naprosto boží. Takže, kdo neznáte, jak se to pustíte, ten mixtape. Naprosto peckový, já jsem si použil teďko přes sudum. Takže jako to světla úplně neužiju. No, ale tak jak jsem byl hrozně nadšený, tak cestou do centra zpátky, jak jsem zase hrozně smutný, a to z jednoho prostého důvodu. Se blíží Vánoce, úplně všude hromada lidí a hromada podivných stánků. Všude jsou policajti, protože lidi začínají prostě bláznit. A to je prostě nesmysl. A fakt mě hrozně mrzí, co se stalo z Vánoc. Z nějakých svátků jako pohody, přátelství, dejme tomu nějaké utažování vztahu, jak se stalo prostě komerční humus. Na to, když se snažíte vrátit jeden trik, který jste dřív vraceli, teď díky tomu kolenu ho prostě nedáváte. Ale když už ho teda dáte, tak se vám to nenahraje, protože dojde baterka. Hej, jako tam vůbec nejde o to, že ten trik jako není ani složitý nic, ale prostě jsem ho chtěl dát, chtěl jsem ho mít natočený, že jsem ho zase zpátky dal, ono nic. A jestli se na tohle bude koukat ten týpek, který mě venku potká, ptal se, jestli natáčím na YouTube, tak tě zdravím takhle ještě jednou dodatečně. A sorry, že jsem nebyl úplně pozitiv naladěnej, protože jsem zjistil, že se mi vybila ta baterka. Takže kámo, měj krásný den. OK, takže potřebuji si s vámi promluvit o těch Vánocích. Ale jakože je všude úplně neskutečný vítr, takže to nebudeme jako pokoušet, abyste z toho měli všechno. Já se někam přesunu, tam si promluvíme, protože Vánoce jsou super. Ale to, co je teďko, je úplně mrtvý. Vánoce se blíží. A co to znamená pro mě? Ještě neslavím. Musím si akorát mnohem líp rozmýšlet časy nákupu. To z jednoho prostého důvodu, protože jsou všude lidi. A těch lidí tam víc, než bych potřeboval. Takže já potřebuji teď koupit nějaký svorky. Kvůli tomu, abych mohl přichytit sklo k hitbedu na 3D tiskárně, jak jsem vyrazil teďko. A budeme mít taky časy pro mě toho těch Vánocích, tak jak je vidím já. Tak podle mě byly fajn a pak je vidíte možná vy, mi napište. No, tak Tesco zklamalo, nemá ty svorky, který jsem potřeboval, což je docela škoda. Budu se vyřešit nějak jinak, no, tyjo. Pak nic, tyjo. Tak no, Tesco nesklamalo, ty, já jsem věřil, do poslední vteřiny jsem nevzdával svou víru a vidíte to, vyplatí se to, mám je. Ale konečně jsme se dostali k tomu našemu tématu a tím jsou Vánoce vlastně, jakým způsobem se stalo z nich to, co z nich je teďko. A proč já jsem hrozně nešťastný? Protože podle mě Vánoce mělo být něco jako takový ten svátek, kdy se opravdu srazí rodina a jsou všichni hrozně moc v pohodě, nebo třeba kamarádi, to je úplně jedno. A dnes v ní době tak jsem přetransformoval na něco, co prostě víceméně nedává smysl. A akorát to zbuzuje podle mě v lidech
dejme tomu nějaký problémy, si všichni mají úplně neskutečný stres, aby to stihli, aby vlastně byli schopní nakoupit to, co chtějí nakoupit. Většinou mají stres, protože nemůžou nakoupit to, co by chtěli nakoupit, protože nemají peníze na to, aby to koupili. Tak si udělají půjčku a pak žijou ještě ve větším stresu jenom kvůli tomu, že mají půjčku. Což prostě jako, když se nad tím zamyslíte, tak dává to smysl. Jako jasný cash must flow, ale nějakým způsobem v rozumných mírách. A to, co se děje teďko, tak určitě není rozumný. Teď chodí milion lidí, to je 10 hodin, všude tady prudí lidi. Wow. A to je přesně to, proč já jsem smutný, protože podle mě Vánoce se změnily na totální svátek mamonu. A místo toho klidu a pohody, tak mají všichni úplně zbytečný stresy, který vlastně víceméně vyignorovali úplně sami, jestli tomu rozumíte. Prostě celý ty Vánoce se vzali, což se takhle otočilo. Místo toho, aby prostě lidi dostali něco jako hezkýho, tak se všichni snaží o to být lepší, dát lepší dárek a to potom motivuje vlastně ty ostatní lidi, aby dávali ještě lepší, aby se nějakým způsobem necítili, jak to říct, uražený nebo nějakým způsobem, jo, že prostě nedali dostatečně dobrý dárek a prostě lidi hrozně rádi hrajou na to a koukají se na to, jakým způsobem je vidí ostatní a to prostě ty ostatní lidi žene ještě dál a dál a díky tomu, že společnosti velice dobře ví, jak tohle to funguje, tak se snaží všema těma reklamama a tak dál, tak ještě více nějakým způsobem posunout do té pozice fakt jako toho blázna. A to prostě nikdy nedopadne dobře. Yes. To je velmi luxusní. Vánoční stromeček vedle kebabu. Abych neříkal, že jsou Vánoce jenom špatný a že to lidi dělají špatně a tak dál, což já mám docela často v oblibě, což vy víte a počítám, že asi proto to i rádi sledujete, tak si povíme jednu věc, která možná jako překvapí, možná někoho ne, tak víceméně já jsem schopen i akceptovat a nějakým způsobem slavit Vánoce tak, jak jsou dneska vnímaný. Akorát jediný, co k tomu budu potřebovat, abych nějakým způsobem to slavil a dejme tomu si to třeba i užil, nebo tak dále, tak bude rodina. A tím myslím jako svoji rodinu, kterou si založím, budu mít prostě pak nějaký oprcka a ty dětský pohledy prostě, co se týká stromečku, dárků a celkově, tak je to podle mě super a věřím tomu, že je člověk schopen to nějakým způsobem nastavit tak, aby to bavilo vlastně všechny přítomní a tak minimálně to dítě to bude bavit vždycky, že jo. A každopádně i víceméně se jako věnovat nebo vytvořit si ty svoje nějaký zvyky a klidně i opravit nebo upravit ty, jaký jsou teďko. A podle mě je to hrozně moc o lidech a nemyslím si, že by všichni se řídili tím, jak jsou Vánoce braný a jak jsou běžně slavený, což dost lidí tak dělá. A jak jsme si tady říkali předtím, tak ten tlak, který to vyvíjí na některý jedince, tak je úplně neskutečný a je hrozně hustý, že vlastně stačí tak málo k tomu, aby někdo podlehl nějaký myšlence globální a tou globální myšlenkou se nechal ovlivnit natolik, že klidně začne přemýšlet absolutně neuváženě, podle mě jako brát si půjčku na to, abych mohl koupit někomu dárky, je naprosto uchylný. Další věc, co jsem řešil s pár lidma, tak je hustý, když se dostanete do takového toho začarovaného kruhu, kde vlastně vy začnete slavit Vánoce s hrozně moc lidma a každému tomu člověku musíte něco koupit. A ono to funguje opačně, takže každý člověk, který to slaví s váma, tak musí koupit něco vám. Což je ve výsledku jako fajn, ale je hrozně složitý, když tady z toho koloběhu chcete nějakým způsobem vystoupit, protože, jak jsme si říkali, vemte si třeba 4 rodiny, které to slaví nějakým způsobem zároveň. Tak to je prostě úplně raketa dárků a samozřejmě hrozně moc peněz za ty dárky. A když to chcete pak vystoupit, tak to často jde složitě. Mám pár kamarádů, kteří prostě takhle mají děti, malí děti a nějakým způsobem takhle slaví ty Vánoce. A někteří říkali, že prostě jsou fakt z toho jako nešťastní, že prostě ty lidi, s kterýma to slavili, tak si na to tak nějakým způsobem zvykli a když řekli, že už nechtějí nebo tak dál, tak prostě na ně koukali špatně a úplně to dobře nenesli, takže může to být často i složitý a je to úplně přesně stejná past, často jako jsme se bavili třeba o chování na baru, když k vám někdo přijde, pozve vás na panáka a víceméně čeká, že ho dostane zpátky, což je úplná blbost, protože když vás pozval, tak to znamená, že vám toho panáka nabídnul a nechtěl nic na oplátku. A to, jestli vy mu to vrátíte, tak je čistě věc na vás a na vašem rozhodnutí, takže jak to cítíte, jak to udělejte.
Tak jsme si tady říkali v tom díru s tím Krišňákem. Manipulační techniky jsou prostě zlo a často lidi používají a ani vlastně o tom úplně neví a tam si myslím, že může vznikat úplně největší problém. Ale v každém případě já nechci, abyste si mysleli, že já si myslím, že Vánoce jsou špatný. Vůbec ne a do mě se docela jako i takový to, dejme tomu klasický pojetí Vánoc, docela líbilo. Takový ty opravdu chvíle pohody, klidu, toho, že se prostě rodina sejde, rodina si potom povídá, pokecají si a tak dál. Je to hrozně hezký. Ne vždycky máte tu rodinu nebo tak dál, kterou to chcete slavit, což hod se občas stává, ne vždycky prostě vám úplně všechno vyjde a přece jenom rodina jsou pořád jenom lidi. Takže tak, kamarádi. Takže to jsme měli takový kratoučký díl ohledně Vánoc. Ho, ho, ho. Máme tady Santu, máme tady Ježíška a tak dál. A já si myslím, že je to vlastně úplně jedno, jaký Vánoce slavíme, kdo nám má ty dárky nosit, anebo jestli nám je má nosit, jestli baštíme rybu nebo ne. Hlavně tyhle ty svátky, pokud už je někdo slaví, tak by podle mě měly být o tom, že budete s těma lidma, s kterýma chcete, který máte rádi. Pokud se třeba nevidíte jak častěji, tak přesně ten čas si na ty lidi uděláte. A to je podle mě hrozně fajn. A to neznamená, že byste to mohli udělat jindy, že jo. Že kamarádi, vy se mějte naprosto perfektně, krásně a úžasně. A uvidíme se zítra. Čus.